Ahoj, já jsem Dan, srdečně vás vítám na kanálu do SpyShop24.cz a mám pro vás další recenzi. V tomhle díle se podíváme na nejlepší pepřové spraye z naší nabídky, tak pojďme na to. Asi se shodneme na tom, že pepřový spray je jeden z nejoblíbenějších a nejúčinnějších prostředků určených osobní obraně. V minulém díle jsme si povídali něco o paralyzérech, v tomhle díle si povíme něco o pepřových sprejích, což jsou přípravky relativně levné, snadno použitelné a hlavně naprosto legální, aspoň tedy v naší části světa. Nejdůležitější však je, že útočníka téměř okamžitě paralyzují, a to až na dobu 45 minut. Získáte tak čas na útěk nebo zavolání policie. Pokud tedy přemýšlíte, jaký pepřový sprej si vybrat, je tenhle díl určený právě vám. Na tuto a mnoho dalších otázek vám odpoví náš přehled nejlepších sprejů. Pro pepřové spreje platí totéž, co pro paralyzéry, takže musíte být starší 18 let, abyste je mohli legálně použít a smí se používat pouze v případech nutné obrany, když je ohroženo vaše zdraví nebo život. Český zákon pojem pepřový sprej nezná a použití pepřového spreje při sebeobraně se posuzuje podle toho, jestli se tak stalo v nutné obraně nebo krajní nouzi. Sprej můžete použít třeba i k obraně proti útoku psa, ale v tomhle případě třeba použít přípravek se slabší koncentrací. Co je důležité, jsou různé typy pepřových sprejů. Samotné spreje dělíme podle způsobu rozprašování látky. Začněme takzvanou tekutou střelou, která má nejdelší dosah a vysokou odolnost proti větru. Vyžaduje však maximální přesnost, což jak víme při stresu, bušícím srdci a vysokém adrenalinu nemusí být vždy reálné. Pokud máme spreje typu mlha, které mají kratší dosah, ale dovedou zasáhnout větší prostor. Na jednu stranu nevyžadují velkou přesnost, ale zase jsou náchylnější na povětrnostní podmínky, jako je vítr a déšť. Tyhle spreje jsou naprosto nevhodné pro použití uvnitř budov, to je dobré si pamatovat. Pak jsou tu gelové pepřové spreje, které mají nejlepší dosah, nejlepší odolnost proti větru a nejdelší účinek. Můžete použít i v interiéru. Tak jo, úvod máme za sebou, přejdeme ke konkrétním modelům, které bych vám chtěl v tomto díle představit. Pepřové spreje z nabídky našeho e-shopu SpyShop24.cz. Prvním sprejem, na který se podíváme, je NATO Defense. To znamená sprej typu mlha s kuželovým rozprašovačem s dosahem až 5 metrů, s 10 účinnými dávkami a celkovým objemem 50 ml. Hustá konzistence spreje NATO Defense je vlastně největší výhodou tohoto produktu. Chtěl bych zdůraznit, že běžný lehký sprej, který se rozprašuje formou mlhy, může hned po stříknutí odfouknout vítr a tento sprej také nemá tendenci se na útočníkovi nijak usadit. V případě gelového pepřového spreje NATO Defense vypadá situace trošku jinak. Sprej je tak lepkavý, že se jednoduše přichytí na kůži útočníka. Dovedete si představit, co se stane, když agresor dosáhne přesný zásah tímhle typem spreje třeba do obličeje. Sprej nejenže lepí, ale taky velmi dobře přilne k pokožce pachatele. Samozřejmě následuje pekelné pálení kůže, ale to zdaleka není všechno. Následuje silné slzení, kašel a pálení sliznic. Kombinace všech těchto příznaků, které jsou opravdu silné, vyřadí útočníka z běžného provozu na dobrých několik desítek minut. Složení plynu NATO Defense obsahuje 10% dráždivé látky, která je označována zkratkou OC jako kapsaicin o síle 2 miliony SHU na Scovilleově stupnici pálivosti. Celkové rozměry tohoto výrobku jsou 112 na 35 mm, mluvíme tedy o velmi, velmi praktickém výrobku, který se velmi snadno schovává v kapse, v přihrádce auta nebo třeba v kabelce. V KO FOG je pepřový sprej typu mlha s celkovým dosahem až 4 metrů, 2 až 3 účinnými dávkami a objemem 50 ml. Stejně jako předchozí sprej, i KO FOG má pálivost 2 miliony na Scovilleově stupnici pálivosti. Avšak samotný roztok pepře v tomto spreji má koncentraci 10%. Maximální dosah tohoto spreje je podle výrobce 4 metry v závislosti na povětrnostních podmínkách. Naopak účinný dosah je maximálně 1,5 metru. Je třeba si uvědomit, že sprej je založen na roztoku přírodního pepře a dráždivou látku aplikuje v podobě mlhy ve tvaru kužele. Není tedy nutné přesně mířit na útočníka. Musíte si taky dávat pozor, aby se sprej od něčeho neodrazil a nezasáhl taky vás. Není to gelový sprej, takže se na agresora nelepí.
Důležité je ještě to, že tento sprej neobsahuje freony a je bezpečný pro životní prostředí. Dodává se sklipem pro připnutí a také s pojistkou, která zabraňuje nechtěnému použití. Spartan je gelový pepřový sprej se značkovacím barvivem pro dodatečné označení útočníka. Sprej způsobí pachateli nejen bolest a dezorientaci, ale také jej trvale označí, což pomůže při pozdější identifikaci. Díky gelové formě můžete tento sprej použít i v interiéru bez rizika vniknutí do očí. Základem účinné látky obsažené v přípravku Spartan je samozřejmě kapsaicin, jehož koncentrace je podobně jako u předchozích plynů 10% a pálivost dosahuje hodnoty 2 miliony na Scovilleově stupnici pálivosti. Jedno balení spreje obsahuje 50 ml dráždivé látky a pohyblivá klapka chrání plyn před nechtěným použitím. Tenhle bezpečnostní prvek je u pepřových sprejů dneska už standardem. Máme zde poslední sprej v naší recenzi, gelový pepřový sprej Grafit s aplikační hlavou Fliptop. Sprej obsahuje až 15% dráždivé látky kapsaicinu. Pálivost dosahuje hodnoty až 3 miliony na Scovilleově stupnici pálivosti. Jedná se o vůbec nejsilnější sprej s celkovým dosahem až 5 metrů. Jak jsem již zmínil, Grafit má gelovou konzistenci, která není tak náchylná na třeba nafoukání větru a má větší dosah oproti standardním výrobkům. Paralyzující látka, která ulpívá na kůži, se obtížně odstraňuje. Speciální aplikační hlava Fliptop s klipem zase zaručuje ochranu proti nechtěnému použití. Je to taková modernější podoba klasické pojistky. Důležitým prvkem modelu Grafit je tryska, která rozprašuje látku v podobě mraku, to znamená, že nemusíte mířit moc přesně. Tuhle vlastnost oceníte zejména ve stresových situacích. Nezapomeňte, že pepřový sprej dráždí horní cesty dýchací, způsobuje slzení a dráždí oči. Na druhé stranu nepředstavuje přímé ohrožení života, použitím pepřového spreje útočníkovi neublížíte, ale účinně ho paralyzujete nejméně na 10 a více minut. To taky závisí na tom, jak přesně budete ve stresové situaci mířit, jak kvalitní pepřový sprej použijete, a zda použijete třeba výrobek ve formě mlhy nebo gelu a tak dále a tak dále. Tak to by bylo pro dnešek vše. Doufám, že jsem vám trošku přiblížil 4 modely našich pepřových sprejů a taky rozdíly mezi nimi. Díky moc, že jste si udělali čas na další recenzi na kanálu SpyShop24.cz. Rád bych vás pozval na další recenze, ve kterých se mrkneme na jiné outdoorové vybavení taky na ochranu, ale už ne před lidským útočníkem, ale spíše před divokou zvěří, která vám může bohužel velmi znepříjemnit život například při kempování nebo táboření. Ještě jednou díky moc, mějte se a těším se na vás u dalších videí. Čau!